Ano. Scénář jsem napsala já. Napsala jsem ho proto, protože mě o to Rejža Denny požádal. A tu autistku jsem tam vpašovala já, protože ji máme doma a protože vlastně, když jsme ji už měli doma a nevěděli jsme, že je autistka, tak to bylo hrozně náročný a nikdo nám nedokázal říct, co té naší holce vlastně je, proč je taková divná, proč se nechová stejně jako ostatní. Takže jsme zjistili, že vlastně mezi nejen jako lidma, ale i mezi lékaři není ta vědomost o mírnějších formách autismu, o vysoce funkčním autismu a o Aspergerově syndromu dostatečně rozšířená. No a tak jsme si tak nějak říkali, jsem si řekla, že nejlépe, jak sdělovat takové informace, je přes nějaké umělecké dílo, buď knížku, tu už jsem napsala, a nebo nějaký film třeba, tak ten jsem taky napsala. A Danny Ellis ho zrealizoval moc hezky. Jsem ráda, pyšná na něj. A i na autistku našu, Míšu. Až zapít. Chápe, to se nedělá ani pamatuju, ty jsi s tobou. Ty jo, teď se byl 3 měsíce chodit v Číně. Před chvílí jsem přijel, ale to bylo mi pojď. Díky. Ještě jednou? Já vím, já mluvím, ale koukám na tebe. Takže. Kamera jede? 5/1 po třetí. Akce! Nazdar! Medvěde, nazdar, čau, čau, chlape! Čau! Sedej. No! Nazdar, Medvěde, tak co to bude? 12 jídela. A to je ještě jedno. Tak, kde jsi byl? Povinnej, jsem tě dlouho neviděl. A víte, jsem se vrátil z Asie. 3 měsíce po cení. Strašná země, když jsi nevěřil, ty. Tomu všemu, vlastně tomu našemu filmu předcházela taková akce, kdy jsme uspořádali sbírku pro lidi nemocné cystickou fibrózou a během té sbírky jsme zvali lidi na natáčení, rozdávali jsme pozvánky. A potom na tom natáčení se vytvořil takovej den otevřených dveří, kde se natáčely scény z výstavy. Takže ty lidi, kteří tam přišli, tak vlastně vytvářeli jakýsi kompars. Tak, dámy a pánové, vážení příchozí, vítám vás na této vernisáži. Mé jméno je Max Hoffman a jsem autorem těchto fotografií. Dobrý večer. No, to maluju z hlavy. Nebo vidím nějaký obrázek, zapamatuju si ho a potom to maluju z hlavy. Tohle to jsem nemalovala z hlavy, tohle to taky ne, tohle to už jo. To jsi malovala z hlavy.
tohle jsem malovala z hlavy, tohle z toho jsem nemalovala z hlavy, to mám tady. Je tam, ale nedu. A tohle, když jsem byla malá, tak jsem malovala úplně z hlavy. Toho Jacka Sparrowa taky, Daniel Flip taky, Drákulu taky. A jako z paměti jako obrázek, který jsem se zapamatovala. Tohle to jsem malovala předevčírem, tohle to předpředevčírem. Spadl mi tady obrázek, protože cítím. Tak, teď už je Marka zase v pohodě. Tohle to byla písemka. A já jsem na to namalovala Michaela, protože tyhle ty příklady nesnáším. Protože aby to k něčemu nepadalo. To, co jsem se čmárala jenom. No a teď už to moc Michael není, teď už je to holka. Mě přinesl čáp. Vzniklo to tak, že jsme měli scénář o autistce, o tom fotografovi, celý je to provázaný divadelní adaptací pohádky, ve které figuruje malý chlapec, který se chce naučit lítat. Tak jsme vymýšleli strašně dlouho název. Já jsem autistka, nebo věřím na obrázky, nebo věříš na obrázky. A pak náš Eda tak říká, a proč vymýšlíme takovýhle jako konkrétní název? Proč neřek to třeba něco jako mě přinesl čáp, nebo nějakou takovou volovinu. A tak všichni říkali, no to je pravda, to je tak člověk přemýšlet. A já říkám, ty a Edo, proč mi to vlastně nepojmenujeme, mě přinesl čáp? Tohle je Jitě, to točí film o filmu. Jitě, řekni ahoj. To je to poslední, co mě tíží teďka. Tohle je Majda. Všechno všude zařizuje. Koho hraješ? Prosím? Koho hraješ? Sáru. Tak, jo, počkej, já chci ze Sáru, já po ní vlastně chvíli jedu a pak jedu po Emilce. Jo, jedeš po ní? Já chvíli jo, ale tak jdu a pak tak já chci vlastně fotit loutky. Tohle je Tom. Ono je Sára, která dělá loutky a pak má hotový loutky, jak si řeknu. Ale to nemá cenu, to nemá žádnou budoucnost. Že jo. Tak a teďka už vlastně můžu odejít ze záběru. Jo, on vlastně, ale Lago není oholen, on je to teda dost vidět. On jí prostě využije. Tohle je konec. Na začátku. A dáme to před makeupem. On je využije? Make-upem. No. On chce akorát loutky, nic jiného od tebe nechce. Loutky jsou nejzrušující. Vlastně neřekne. Nejzrušivější. Nejzrušující. Ano. A pak jedu po Emile. Ano. A pak zjistím, že má autistickou sestru. Aha. Doma. Tak si říkám, hele, to bylo složitý. Tohle Peťa. A neboli Ester. A hraje nejchytřejší holku v divadle. Blbka. A umí se aj tak tvářit. Teď se tvář úplně normálně. Jako normální. A teď se tvář jako blbka. Zvedni obočí. Blbka. Ester, kolik je 7 plus 14? Jo. Hala, plus minus. Jo, tak dobře. OK. Tak. Jo. A tohle je Eda EDA. Show me your pretty face. Má velkou, yeah, beautiful. Má největší, nejkrásnější roli. Hraje totiž prodavače na benzíně. Tak, já jsem už viděl prodavače, jak prodává doopravdy, jak vím, jaký to je. Fakt to vím, je to těžká práce. Ty lidi to fakt musí umět, aby to mohli dělat. Někdo to neumí, tak to nemůže dělat. Ale kdo to umí, tak to může klidně dělat. Protože to člověk musí mě tam dělat. Ale to fakt dobrý. Tak tohle Dan. Tak, Dan, něco smysl plnýho. Ano, děkuji. To je režisér. To mluvilo za vše. Víš, že ještě pár posledních slov před záběrem. Je to film o filmu. Kde to bude fajn? Dane. Co? Kde jí to mám říkat? Kde se mám zaseknout? Tady někde. Aby pro tebe by to bylo. Představ se nám.
Budeme z parku. Cože? Představ se nám. No, jmenuji se Michaela Zezlová, bydlím v Hradci nad Svitavou a je mi 14,5. Jak se ti líbí natáčení? No. Jo. Dobrý. Počkej, ale jo. Teďka jdeme já spíšou, že? Čeká se tam? A. Já vám jako svojí chodit. Něco ještě park. Strašně zajímavého. A co? Ježiš, já nevím. No. Že konečně hraju ve filmu a víš, jsem chtěla jako hrát ve filmu hlavní roli. Splnila jsem to. Dokonce jsem chtěla, aby tam se mnou vystupoval Michael Jackson na ty obrázky. Mhm. Už se mi docela jako... splnilo jako. To je dobrý. Super. Sice je Michael už mrtvý, ale tak to je... A plus na památku, plus že minus, jasně, v pohodě. Tak jako na památku je mu, že jo. Mhm. Hej, to jsem já! Tyklo! Kaž na kameru, jak jsi sexy. Dane, Dane, ohni se ještě jednou, prosím tě. Já dám zoom. No, dobrý, to je ono. Show me your ass. Oh. Počkej, tady jsem to rozostřil. Kde seš? Jo, tady. Maria, ten rýže je tak sexy. Oh. To je pravda. Byla z mnohem ole, takže je to vlastně dobrý, dvojku a jedny červený lakeny. Děkuji. Díky. Naschle. Naschle. Byla to láska, hladící páska. Bylo to... Ještě musím mama. Udělejte ten normální. Tam to musí dát úplně kesklu. Takhle s tím mobilem. Tam budeš vidět i já, aj? To by nejasný. Tak to nefamika nevidím, že tak nevím. Já vždycky to. Víc, dáme rychlejc. Co hledá samo? Trá! Máš už to aspoň umytý? Ne, ale to není důležitý. No dlouhej, takhle člověk vysoký. Co takhle, jo? Tak aspoň metr a půl, radši, necháme radši pího, pozor, dej to. Ne. Jenom takhle suk normálně myslíš jako asi suk? Asi se dělají pořád hodně. Tak ve těch může být kolik chceš. Tak to vezmeme i skrz tu vetru. Spíš mě vadí, víš co, že my ho vlastně... Flikáme jako tu nohoce. No, že my ho vytahujeme nahoru, že to je krátký. To bych chtěla až tady. Tak jako sofistikovaně, nemůže mu říct třeba vítej příteli, co by si spřál? No, to právě nemůže. On je to starý muž a mluví, jako se mluvívalo kdysi. A člověk i podle toho, jak on mluví, by měl poznat, že to je starý, ale rozhodně ne hloupý člověk. Já chci taky být hvězda už. No tak já v tomhle filmu hraju medvěda, to jste poznali. Ve skutečnosti jsem taky medvěd, protože chodím pravidelně po obědě spát. Tahle parta byla naprosto skvělá, taky proto, že měla úžasnýho rejžu. A já jsem si to natáčení pěkně užíval. Jako to už se mě v životě nepoštěstí s takovými nadšencema natočit takhle dlouhý film o něčem, tak aby dával hlavu a patu a neměl konec.
to není ironie, to je fakt jako skvělý rejža, skvělý scénář. Hezky maluješ. Teď je však zjistí černá pustina. Pustina? Opět mi navrátit z písku dokáže jen zlavrý hrdina. Teď je však země černá pustina. Opět mě vyzvednout z písku může jen chrabědina. Tak jako teoreticky by to mohlo být s tou bílou, že tam bude a že by to bylo ještě neplánovaný, že on by to udělal jenom ze srandy, že oni by tam hráli. No však jo. A on už se po těch dvou hodinách nic nedělání nutí, že? No jasně. Ando! To by takhle směrnilo. Vlastně. Přijde na tvoje hlavní kvíle. Tu bude. Další blbka na scéně, jo. Další blbka. Vždyť byl chodí, ne? Milá a ctěná Bílu, již jméno neznám. Hledáte něco? Bíla se mě nespouštěla zvukovat. Ale my tady třeba jako zkoušíme, jestli jste si nevšimli. Sorry. Hrozný. Bíla ze mě nespouštěla pohled a já si všiml, že za ní poletuje malý ptáček, téměř... Herci, vy musíte odcházet takhle za kamerou. No ale když tam stojí Pagol, tak jak tam asi mám projít? Tak se... Sovka, no, tak se vohneš, no. Kam? Jdeme v tom, který zase to taková tam máš ten, prosím? Uvidíme. Jako když jsem se k nám snažil psát právě přesně na ty slabiky, jo. Tak jako můžeš de facto nafrazovat, jak chceš, je, no, je to jedno. Ale že prostě ten vladej tam se pohane takhle, no. Kde jsi špán? Já nevím, co to je za akord, napiš mi ho, já budu pátrat, co to je. To je F-mol. Ale to je F-mol. Jako bych měl sám zvednout vrací, nemá oporu, drahnu se stejně. Vy tam jsou, tak... Ne, já myslím celá zvukař, kde je. Proč nám nachystaný tágo? Proč nám vytažený kabely? Já se to nemůžu. A kde bydlím já? To znamená, že já bydlím někde s medvědem. Tím směrem. Ano, vy bydlíte s medvědem tam. Tam bydlí Viktorka s MLO a tam bydlí Sára, co si má matrika líč. Hele, hele, počkat. Poraněný páček. Jste tady, aby ho neviděla před pavle. Kam mám jít? Ale všechno tohle, ale takhle. Takže budeme takhle rovně, jo? Tak někde tak tady. No, tam.
Vicky, poslouchej, tohle je divadlo. Kdo tě doví? No, prostě. How to change the color of the skin? Step at the chicken. Čekaj, ještě ten, toho Brežněva ti zakraju, vole. Tak. To je, vole, moje poznávací znamení. Jo. Fajn. Tam musí být krásný klavír. Zavíráme. To je dobrý, vole. Lago se zhostil u kola. Víc kla. Eda vynesl odpadky. Halo, Tome? Vicky, pojďme do toho divadla, tak se obleč. Jo, počkej. Počkat. Jdem do divadla? Ano, do divadla. Kam se zběžíš? To je takový zákon. Lidi se prostě domluvili, že se na ulici nosit křídla nebudou. Ach jo. Tak pojď už ale. Tak jdeme? Já nemůžu hrát. Já normálně, když... Tady dobře, hraj maminku ty. Já normálně, když mluvím, tak takhle nemluvím. No ale ono to je strašně těžký. To je i s těma rukama. To je hrozný. Napsala jsi to mami. Sama. Ale to, já bych to sama. Normálně tak řekla, že jo? Ale když no. Prostě to má být jako, že to je na kameru, tak to prostě neumím normálně říct. No jo, tak teďka, ale až se bude natáčet, tak to třeba udělá, bude jen no. Jako u mě. Michalka taky neumí na zkouškách hrát. Michalka umí hrát jenom, když je zaplá kamera. No. Vím, že vždycky byla nestandardní, mě tam nesedí. Nestandardní, to je nějaký divný. Vždycky byla jiná. No jiná, že jo. Tázavě jsem se podíval. Prostě věří tomu. Tázavě jsem se podíval. Prostě věří tomu, že obrázky mají duši. Ty jsi ten stydlín, který v životě neměl nikdy žádnou holku a žije ve svých knihách. Už tam nic není vidět. Kdyby tam byla krytka. To je hloup. Tak natáčí skrytku. Hrůza. Co se s tím dá? Já nevím. Pryč. Jo, se tím připravu pouštní světlo. Přímý. Tadá. Já chceš teda blíž k tomu, jakože aby ty světla uschly, ty se prstla, jo. Hey man! Akce! Yeah.
No jasně, takhle. Máme moc pěkný. Že měl byste podporovat mladý filmaře, že to je něco tak skvělýho. Až zase uvidíte nějaký film, který nekončí, tak přemýšlejte o tom, jestli se vám to náhodou někdy nestalo. Na závěr chci říct, že ne každé dítě, které vypadá, že zlobí, tak opravdu zlobí. Mnoho z nich může mít prostě poruchu autistického spektra. To už si, to ať už si vygooglej, co to je. Jo. Autistický spektrum.